No a teď si řekneme, kdy a proč transpozici použít. Úplně první důvod je zpěv. Ve většině případů, a hodně lidí to tak využívá, že si tu písničku transponuje ve chvíli, kdy je ta písnička na ně moc vysoko nebo moc nízko. Druhý důvod je, když vám nevyhovují akordy. Respektive, když tam jsou třeba akordy, které vy ještě neumíte zahrát, anebo je prostě neznáte. Třeba si chci s nima zahrát nějakou písničku a najednou tam uvidí F-dur, H-moll, ježišmarja, co to je za akord, nechci to hrát, je to bare akord, fuj. Pryč s tím. Nemůžeme si to dát do nějaké jiné tóny, kde ty akordy budou trošičku jednodušší a já řeknu, no jasně, úplně v pohodě a společně si to transponujeme tak, aby tam byly jednodušší akordy. Takže si zapamatujte, že když tu písničku budete hledat někde na internetu a tu písničku se na nějaké stránce otevřete a uvidíte tam akordy, které jste nikdy v životě neviděli nebo je neumíte hrát, vždycky se to dá dostat do nějaké jednodušší tóniny, kde budou například úplně základní akordy, jako třeba G, C, D a podobně.